svým srdcím do koled vánoční. S ním se krajem zapětí, korku zvonu rozletí, klid svým srdcím do koled vánoční. Desetiletou tradici má vánoční zpívání v moravském Žižkově. Před kulturním domem u rozsvíceného stromečku se místní sejdou, zaspívají si koledy a setkají se se svými blízkými. O organizaci a kulturní program se stará dětský folklorní soubor Žižkoviánek. Asi 2 roky nazpět jsme začali s takovýma malýma vánočníma trhama, kdy škola, školka, Žižkoviánek a další spolky vytvořili nějaké produkty, které tady nabízejí k prodeji, takže probíhá takový malý vánoční trh a víceméně přesun do té klidové pohody, kdy se přestává uklízet a zmatkovat. A jaké máte ohlasy tady na tuto akci? Tak vzhledem k tomu, že každý rok je tady dost velká účast, tak bych řekl, že ohlasy jsou dobré a i z pohledu pak následných zpětných informací víme, že je to podařená akce. A letošní ročník nebyl výjimkou. Nechybělo nic, co k dobré adventní náladě patří. Kromě vánočního zboží na jarmarku mohli hosté ochutnat také svařák nebo klobásky a samozřejmě si zaspívat. Co je se nám přihodilo v městě Betlémě? Narodil se nám synáček, posílám je k vám. Vy jste mu koledy dali, však já mu jí dám. Původce myšlenky je Jana Fabičovicová, která je dneska bohužel nemocná, ale tímto jí děkujeme moc za to, že to vymyslela, protože myslím si, že je to velmi dobrá příležitost pro celou dědinu a máme tady kamarády z okolních obcí se sejít, vánočně se naladit. Měli jsme tvoření se Žižkoviánkem, kde se vyráběly různé výrobky tady pro ten prodej na jarmarku, plus škola a další tady rukodělní tvůrci ze Žižkova se k nám přidávají a hlavně ale podle mě je důležité ani ne ten prodej, ale to, že se ta dědina sejde, lidi si povykládají, ochutnají místní výrobky, co připravíme a vánočně se naladí vlastně před samotnými těmi svátky. K vánoční náladě samozřejmě dopomohl sváteční repertoár, o který se postarali spřátelené soubory Hrozen a Pohárek. Chybět samozřejmě nemohli místní mužáci a již zmíněný Žižkoviánek. Aleluja! Co pro vás osobně znamenají Vánoce a jaké zvyky k ním neodmyslitelně patří u vás? U nás, tak hlavně pro mě, tak třeba dostanu nějaký dárek. Pro mě Vánoce je právě ten přechod, kdy si člověk říká, že s tou rodinou, kdy vlastně celý rok je v nějakém vypětí a pak dojde ten den, kdy opravdu zasedne celá rodina, setkáme se. Blíží se Štědrý den, jaké zvyky a tradice u vás doma k ním neodmyslitelně patří k Vánocům? Určitě vyzdobení domu, taková ta příprava jako pečení cukroví, zhánění dárečků, balení, zdobení stromečku a potom návštěva půlnoční mše. A hlavně neodmyslitelný je určitě tady ten vánoční jarmark, který děláme teda těsně před těmi svátky. Já bych chtěl občanům Moravského Žižkova, nejenom občanům Moravského Žižkova, popřát klidné Vánoce, hodně bohatého Ježíška, hlavně zdraví do nového roku, aby jsme vykročili tou správnou nohou a aby se nám v roce 2019 dařilo všem.